Neuvěřitelný. Jak se dají zachránit takovýhle malinký miminka? Děti se narodily ve výborném stavu a dále zůstávají teda ve výborném stavu, že potřebovali jenom minimální pomoc. Já vždycky, když každýho obejdu, pozdravím, že jo, tak já pak potom, že jo, s nima normálně mluvím. Musíte si držet, nebo nic takového, hodně papejte. Když jsem přišla první den, tak jsem ho jenom takhle pohladil a si myslím, že on to snad vycítil. Já jsem tu každý den. A tady je Martina. Já se chovám každý den miminka. Čau, Teresko mu je. Ale tohle je strašné. A tohle to je se učit. Nazdar špíny cikánský, no, kde zvedete tu trzost chtít nám podpovědět. To, že si naděláte parchanty, je váš problém, že jedno jestli nebo, jedno nebo pět, dokážete se jen množit jak potkaně a natahovat ruku. Lepší je peníze spálit, než je dát cigánům do ruky. Dokážete akorát krás, šukat, dělat bordel a brát dávky a podporu. Já to přišlo na prostě šílené. A to je, ještě něco musím říct, jako, že...